No, já to bych nevěděla, co to mělo být nějaký, ale když na tom jako by na tom dávno až zavadil, to by se tím říkali, že tím říkali, ať běží pomalu. Prostě, že vždycky to se pojí různý a na tom tam, jak na pravé straně, tak ještě tam jako na Pojede Marek na tam. Tady čo? To je to Mercedes. On má taky tu. On má taky takový, ale jsou tě pejžel. Ale je. Jedna tygodnia pozadza! Posadę do mnie!
Thank you.
Tady auto.